Dobrý večer, vítejte u dalšího televizního losování. A protože je středa, tak je jasné, že chybět nemůže oblíbená sportka, u které vás vítá Tomáš Matuška. A začneme sportem. Seznam akcí nebo sportovních klubů, do kterých můžete přihlásit své dítě, najdete na jednom místě, na portále sportvokolí.cz. My jsme jednu takovou zajímavou akci navštívili a jak za okamžik uvidíte, děti si sportování opravdu užívají. Pojďme se podívat. Nevšední sportovní akci hostilo gymnázium v Roudnici nad Labem. 240 zástupců základních a středních škol se sešlo, aby poměřili síly v týmové soutěži na veslařských trenažérech. Smyslem toho českého veslu je zejména oživit hodiny tělocviku, to byla první věc. Druhá věc, chtěli jsme představit, že veslování je úžasný sport. Soutěží vždycky čtyřčlenné štafety, každá škola ujede určité metry, za to získá body a ty body se sčítají, takže není žádný vyřazovací pavouk soutěží, každý všichni proti všem. Podobné sportovní akce a nejrůznější sportovní kluby najdete na portálu sportvokolí.cz, který vznikl jako společný projekt Sazky a Českého olympijského výboru. Všem zájemcům o aktivní životní styl přináší na jednom místě přehled sportovních událostí a zároveň klubů, do nichž je možné se přihlásit. Zatímco sleduju, tak ty vztahy jsem si myslel jako dobrý, jestli fanděj, když to nevíde, tak si plácnou prostě i přesto, že to nevyšlo, prostě furt je to sport a má to být spíš legrace. Mně se osvědčilo, když soutěží takhle v týmech, že se zapojí úplně všichni. I ty, kteří se na začátku tváří, že vlastně nechtějí, tak ve chvíli, kdy závodí za tým, tak se vyhecují a soutěží úplně všichni. Včetně všech pecivalů s telefonem v ruce. A tak se opět potvrdila slova ambasadora projektu Sportvokolí.cz Jaromíra Jágra, že volný čas lze trávit i jinde, než před obrazovkami počítačů. Věřím, že tak jako děti jsou nadšeny ze sportování, i vy budete nadšeni z dnešního super jackpotu. 83 milionů 700 tisíc korun. Je mi jasné, že už netrpělivě čekáte, jaká čísla vylosujeme dnes 5. února v prvním tahu. Celé losování kontroluje notář. Držíme palce. Pojďme se podívat na první vylosované číslo. Tady je. 7. 36. 41. 17. Dále losujeme 49. 9. A dodatkové číslo je 40. Připraven je i druhý tah, pojďme se na něj podívat. Ať už jste si vsadili na dnešní losování čísla náhodná nebo ta, kterým dlouhodobě věříte, doufám, že dnes vyhrajete hodně peněz. Držím palce, tady je druhý tah. První číslo 36. 34. Další míček a číslo 26. 8. 19. 37. Dodatkové číslo je 2. K losování sportky patří i šance. Tady je. Opravdu za malý okamžik se dozvíme, jaké výhry dnes padnou, jestli třeba někdo z vás vyhraje super jackpot. Tak se pojďme podívat na šanci. 947 003. Dnešní losování už je skoro u konce, ale ještě vám, dámy a pánové, dlužím tabulku výher, tak se na ní pojďme podívat. Nejvyšší výhra v prvním tahu přes 30 000 korun. Gratulujeme. Jak dopadl druhý tah? O mnoho lépe. Dva z vás vyhráli přes 1 milion 50 tisíc korun, tak to je opravdu povedená středa. A o jaký super jackpot budeme hrát příště? O 88 milionů 600 tisíc korun. Díky, že jste se dívali a mějte krásný večer.